Tak, ahoj. Moje jméno je Kuba, jsem z firmy RC Profi. Některý z vás už možná znají z kanálu YouTube. Dneska si ukážeme aktivní mod u dronu DJI Phantom 4 a ukážeme si, jak vlastně funguje ten domácí bod, kde se vlastně dron, na který se dron vrací. Já vám to všechno budu ukazovat v pohybu a to, co teďka natáčím, natáčím přímo na dron, takže vlastně máte živý záběry z toho, jak ty videa z toho dronu vypadají. Tak, jdeme na to. Já vám to u toho všechno budu popisovat, takže nemusíte mít strach, že byste o něco přišli. Tak, máme tady tlačítko, kde v kruhu je šipka nahoru, je to automatický vzlítnutí, popis, dron vzlítne do výšky 1,2 metru. Tak, sám si aktualizoval domácí bod, z kterého vzlítnu, takže pokud se ten dron potom bude vracet, tak se bude vracet na tohleto místo. Tak, já s tím dronem popolítnu kousíček za mnou. Tam se maličko vejš. Tak, tady máme ikonku ovladače. Máme tam první ikonku běžícího panáčka v rámečku. Active track. Označím. Tak, na display. U mě iPadu může to být telefon. Označím sám sebe. Potvrdím tlačítkem Go. Ten dron teďka, když od něj budu couvat, poletí za mnou. Tak, já můžu ovládacíma pákama, konkrétně pravou, kdy udávám směr doleva, doprava, dopředu, dozadu, tak si můžu dron posouvat, vlastně, aby v podstatě ta kamera toho dronu bude pořád mířit na mě, ať už půjdu před ním dopředu, můžu si ho posunout ještě víc. Jo, to znamená, že já můžu chodit dokola a ten dron si vlastně hlídat, aby mířil pořád na mě. Nemusím chodit jenom do kruhu, můžu jít na druhou stranu. V podstatě pokud chci, aby ten dron mířil na mě, tak si ho jenom posouvám. Posouvám pravou pákou, která ovládá směr. Posouvám pořád před sebe, jo. Takhle to funguje na chůzi, můžu samozřejmě k dronu trošičku popoběhnout, vlastně to zrychlit. Ten dron tím pádem ode mě bude couvat o něco rychleji. Tak dronem můžu samozřejmě pohnout, aby mě sledoval z větší výšky. Pokud se k němu například otočím a půjdu od něj zády, tak ten dron mě pořád následuje. Jo, nemusím to hlídat, já ho teďka tady vidím na displeji, vidíte, že od něj jdu zády, ten dron furt mě hlídá a pořád si pamatuje ten objekt, ať už to je objekt, anebo ať už je to osoba, kterou sleduje. Zase, pokud chci, aby mě ten dron sledoval z boku, přidám pravou pákou směru například doprava. Dron mě, i když jsem pořád v chůzi, jo, ten dron mě oblítne a začíná přede mnou couvat. Můžu mu zamávat, dron zlítne výš, ale pořád bude sledovat objekt nebo osobu, kterou zvolil. Jo, takže dáme vybitý baterie. Vůbec nic se neděje. Teď vám ukážu na ovladači, máte tlačítko Home Point. Je to hned druhý tlačítko, vlastně jediný vedle tlačítka pro vypnutí a zapnutí. Já mám nastaveno, že dron vylítne do 100 metrové výšky, přilítne nad bod, na kterým vzlítal a tam přistane. Můžete to nastavit, je to od nějakých 20 do 500 metrů. Takže já to tlačítko toho home pointu teďka přidržím. Tak, dron zlétá do 100 metrové výšky, přilítne nad bod, nad který má přistát a přistane přímo na něm. Takhle funguje vlastně tlačítko do návratu domů. Funguje to stejně, pokud se dron rozpojí od signálu, tak to funguje stejně, vystoupá do 100 metrové výšky, vrátí se nad místo vzletu a tam přistane. Dejte si pozor, dron většinou aktivuje tu polohu při zapnutí, takže pokud budete stát pod nějakou střechou, dron zapnete a pak popojdete například na hřiště jako já, tak ten dron se bude vracet pod tu střechu, kde má aktivovaný to tlačítko
to vlastně ten domácí bod. Vpravo dole na displeji máte vždycky takovou mapu, takže vidíte, kde ten bod zhruba je. Ten dron přistává s přesností na půl metru a hlídá překážky dolů a hlídá překážky kolem sebe. Pokud by tam bylo něco, cokoliv, co by se tomu dronu nelíbilo, tak vás na tom displeji toho telefonu, tabletu, tak vás o tom bude informovat. Tak, teď dron přistává, všechno je to nahrávané, takže vidíte, co se reálně děje. Tak, já už teďka vlastně na nic nešahám, pouze držím ovladač v ruce. Tak, dron dosedne, přestanou se točit vrtule, tím je funkce ukončená, dron dosedne. Místo vzletu.